Ahoj, já vás vítám zpátky na svém kanále Alfa Bravo. Dneska se podíváme na to, jak si doma vyrobit svůj vlastní klín na Kydexovej holster, to znamená na IVBčkovej, na Insideovej holster, jelikož z důvodu toho, že to moc nelze kde koupit, tak si člověk musí nějakým způsobem poradit sám. Takže jdeme na to. Na začátek dnešního videa, jako vždycky, si řekneme nějakých pár slov na úvod, to znamená, jak to vůbec celý vzniklo s těma klínama, něco z domova, něco ze světa, a potom už bychom se podívali na samotný ten postup a ten návod, jakým způsobem si teda ten klín doma udělat. Takže když půjdeme na začátek, proč vůbec ten inside waistband, proč ten klín, proč ten wedge na ten váš holster. Nejlepší bude, když se podíváte na naše video číslo 76, kde je to úplně krásně popsané. Teď se podíváme na nějaké postřehy z Česka, co se týká těch klínů. Česká republika rovná se samozřejmě malej trh se zbraněma. To znamená, že sehnat nějaký klíny u nás je víceméně nemožný. Teda aspoň já sám jsem nenašel žádný obchod, kde by se tohle nechalo pořídit. Jo, něco si vybrat a tak podobně. Jediná alternativa u nás v Česku je teda outsideový ten holster od RH Holsters, což je teda Kydex s předlisovaným už klínem. Jo, je to ten takzvaný Froggy, tady mám nějaký obrázky, to znamená, ten Froggy vypadá takhle. A to je víceméně jediná alternativa v Česku, kterou si můžete pořídit, jo. Není to inside, je to outside, to znamená na opasek, kde už je ten klín předlisovaný. Nevýhoda tadyhle z toho řešení samozřejmě je, že je nulová personifikace celého toho klínu, jo, a že vlastně i ten klín jako sám o sobě je relativně dost malej. Pak se podíváme do světa, to znamená pár postřehů ze světa. Ve světě to je samozřejmě naopak, možnost pořídit si tyhle klíny je tam veliká. Podle vaší chuti a podle vašeho těla si můžete pořizovat ty klíny z různých materiálů, ať už je to z pěny, gely nebo polstrovaný. To znamená, tady mám zase pár ukázek. Jo, tady je nějaký silikonové nebo z nějakého gelu tvrdýho. Tady jsou polstrovaný. Jo, je vidět, že jsou prostě různě velký. Jo. Jsou na různých místech, jak to vy přesně potřebujete. A pak tady mám třeba ještě ukázku toho, že jsou tam ty klíny víceméně třeba stejně velký, s tím, že mají různý ty tloušky, takže si můžete pořizovat, já nevím, velikosti S-ko, M-ko, L-ko, jo. Skutečně v tom světě je ten trh s těma klínama mnohem větší a vy si tu zbraň opravdu můžete ošetřit opravdu dobře, přesně tak, jak chcete, jak vám to na tom vašem těle sedí. Teď se ze světa vrátíme zpátky domů a víceméně teda na moji osobu a řeknu vám jenom pár slov, jak já jsem teda začínal s těma klínama. Moje krušní začátky vypadaly asi tak, že jsem si doma nejdřív zkusil tady z této obalové pěny nějaký menší klín udělat na ten holster, nicméně jako nebylo to nic moc, jo. Udělal jsem si ho takový uší a prostě byly to jenom takové zkoušky. Potom následovalo to, že jsem si na revolver nechal u KM Sadlery udělat přímo na míru tenhle ten holster, který je teda koženej, a kde jsem tak nějak jakoby nakreslil panu majiteli, který vyrábí ty holstry, co si vlastně představuju. Jo. On to ani neznal, nic takového vůbec nedělal do té doby. Znamená, že i tady vidět, že člověk, který se tím živí prostě xx let, tak jako pro něj to taky byla úplná novinka, ty klíny. Takže mi udělal vlastně takovýhle jakoby prototyp, nějak jak jsme se domluvili, a nějakou dobu jsem tohle to taky nosil. I když to teda nebylo jako úplně super, ale zase mě to kousíček někam posunulo dál. No ale nedalo mi a dál jsem nějakým způsobem brouzdal po internetu, jak to teda ty lidi dělají, když si ten klín chtějí udělat sami. A hodně se tam objevovalo, že používali kostku na jogu z takový tý pevný pěny. A tím se ve mně teda zrodil nějaký nápad
co si zkusit udělat jakoby nějak podobně po domácku ten klín taky sám, jo. A přemýšlel jsem teda nad tím, jestli si budu koupit nějaký ten, nějakou tu kosku na jogu, ale pak mě napadlo, co zkusit už přímo klín do boty, který už má tvar přesně takovej, jako potřebuju. Jo, to znamená, to vypadá takhle. Je to skvěle vyvážená ta tuhost, je výborná, není to moc tvrdý, ani to není moc měkký, jo, oproti téhle pěně je to mnohem stálejší takovýhle klín. Co se týká nějaký ceny, tak to doslova stojí pár korun. Na AliExpressu jsem si takhle koupil za $1.79 vlastně pár, prostě je to, jo, do dvou bod, takže dva tyhle ty kusy, ani ne za $2. Odkaz teda na tenhle ten výrobek, na tohle to vám nechám dole v komentáři, abyste si mohli eventuálně na to kliknout a podívat se, jestli by se vám to taky nehodilo. Další výhoda je vlastně v tom, že vy si tam v tom shopu na tom AliExpressu můžete koupit tyhle ty klíny i v různých vejškách, jo, tohle je 2 cm a mají tam i slabší centimetrový a silnější 3 cm. Jo, za mě je ideál tenhle ten 2 cm, ale zase každý prostě ať si to pořeší, jak on sám chce. Takže jsem šel touhle cestou. No a to je asi tak na začátek všechno a teď už se teda přímo podíváme krok za krokem, jak se takovej klín teda doma vyrábí. Co budeme potřebovat? Takže samotný klín, potom velcro, suchý zip, šířka tak 5 až 10 cm, samozřejmě jak tu hrubou část, tak tu jemnou část. Dále lepidlo, chemoprén, extrém, potom nůžky a nůž s panžetou. Teďkon si povíme postup prací, takže to celý odsunu a začneme. Vezmeme si ten kydex. Už teda tady mám přilepenou tu první část, tak to berte jako, že by to tam nebylo. Dle těch prolisů na tom kydexu, vždycky si ten kydex prohlídnem, protože každý je trošku jiný, tak si vlastně budeme hledat nějakou tu plochu, tu nejlepší, kam budeme lepit tu část. To znamená, začneme na ten kydex lepit tu jemnou část, lůb ty smyčky, aby nás ten kydex neškrábal, když bychom třeba si v zimě chtěli ten klín sundat, aby jsme to mohli nosit dobře i bez toho klínu jako takovýho. To znamená, vezmeme si ten sucháč, jo, tu měkkou část, vystřihneme si to přesně podle té rovné plochy, jak to potřebujeme, když je tady nějaký výčnělek, jako je tady, tak je dobrý to takhle odstřihnout kolem toho, jo, a potom vezmeme ten sucháč z té, samozřejmě z té druhé strany, z té rubové, naneseme standardně prostě chemoprén, necháme to těch 10 minut zaschnout a potom pečlivě přilepíme hezky na ten kydex, jo, pečlivě, dobře, tady ještě to krásně vidět jako někde to lepidílko, jo, takže takhle bude ta první strana. Potom si vezmeme ten klín vypadá takhle, je to vlastně taková tuhá pěna a na jedné straně je takováhle nějaká látka, nebo nevím prostě, co to je. A to, co uděláme teď, naměříme si délku toho klínu od špičky a zkrátíme na délku toho kydexu, jo, eventuálně vyřežeme nějaký zub, který my tady třeba zrovna máme, jo, to znamená, vezmu si potom ten kydex, vezmu si ten klín, začnu tady na spodku, teda obráceně, takhle začnu, jo, nasadím si tu dílku od této strany, naměřím si to, samozřejmě mohl bych to tam nechat celý, ale já si je krátím prostě přesně na vzdálenost tady začátku toho suchého zipu, toho kydexu
a tou planžetou si to pěkně seřízneme. Jo, až to budeme mít seřízlý, tak potom samozřejmě, jak jsem říkal, si tam ještě vyřežeme nějaký ten eventuální zub, protože zase každý ten kidex je jiný, jo. Třeba tady mám ten kidex na ten revolver a tady je vidět, že ten klín vyloženě je do takovýhleho L-ka, jo. Protože tady na tenhle ten válec je takovýhle velký prolis. Jo, to znamená, že máme připravený pěkně ten klín i s tím zubem, jo. A když máme tohleto připravený, tak zase vezmeme suchý zip, tentokrát samozřejmě tu hrubou stranu, jo, s těma háčkama, tu ostrou. Zase na tuhletu hrubou stranu vezmeme chemoprén, nalepíme, necháme to těch 10 minut a potom pečlivě přiložíme na ten klín, přiložíme ho na tuhletu stranu, jo, ne sem, na tuhletu pěnu, ale sem. Pěkně to tam přitiskneme, jo, hezky rovně, aby to prostě všude lícovalo. A v obě dvě tyhle ty dvě věci, které teď máme slepený tím chemoprénem, tak necháme pěkně do druhého dne vytvrdnout to lepidlo a pak už jenom uděláme to, že druhý den pečlivě spojíme ten klín s tím kidexem a máme hotovo. Jo, to znamená, že pak si to takhle hezky vezmu, tak je to tam dám, bum, a je hotový. Jo? Po několika dnech nošení teda tohohle z toho klínu se nám ta pěna lehce přizpůsobí, to znamená těm vašim liním, jak je tady vidět, jo, tak je to tady takový trošičku jakoby do vrtule prohnutý, to je právě přesně už podle toho mýho těla, jak to budete nosit. Jo, a poslední výhoda, nakonec, pokud používáte vlastně víc těch EDC zbraní, třeba pistoli, revolver, jo, tak ty vaše kidexy, když je budete mít takhle ošetřený tímhle s tím klínem stejným, tak vlastně na tom místě styku s tím tělem budou vždycky stejný, jo, to znamená, ať už ponesete nějaký mikrokompakt, nebo nějaký kompakt, nebo revolver, nebo už třeba 1911, tak ta výhoda je, že na tom těle budete mít vždycky úplně to samý, jo? Což je podle mě docela dobrá věc. Takže jo, jsme na konci našeho videa. Můžu říct, že tyhle ty klíny používám už docela dlouho, já nevím přesně, rok a půl a jsem s tím opravdu hodně spokojený a třeba tohle video pomůže i vám, abyste si nějakým způsobem něco podobného udělali doma. Takže se mějte fajn, těším se na příští videa. A ahoj!